Procvičíš si čtení souvislého textu. Kohoutek a slepička. Slepička našla jahodu a dala půlku kohoutkovi. Za chvíli našel kohoutek také jahodu. Protože byl lakomý, dal si celou jahodu do zobáčku. Začal se dusit. Slepičko, slepičko, dej mi vodu, nebo se udusím. Slepička honem utíkala ke studánce. Jen se jí peříčka čepířila. Studánko, studánko, dej mi vodu. Kohoutek leží v oboře, nožky má nahoře. Bojím se, bojím, že umře. Dám ti vodu, až přineseš očvadlený šátek. Slepička utíká za švadlenou Aničkou. Jen se jí peříčka čepířila. Aničko, Aničko, dej mi šátek pro studánku. Studánka mi dá vodu pro kohoutka. Leží tam v oboře, nožky má nahoře. Bojím se, bojím, že umře. Dám ti šátek pro studánku, až mi přineseš botičky od ševce. Slepička utíkala za ševcem Matoušem. Jen se jí peříčka čepířila. Matouši, Matouši, dej mi botičky pro švadlenu Aničku. Anička dá šátek pro studánku. Studánka dá vodu pro mého kohoutka. Leží tam v oboře, má nožky nahoře. Bojím se, bojím, že umře. Matoušovi bylo slepičky líto.
dal botičky Aničce. Anička dala šátek studánce. Studánka dala vodu slepičce. Slepička utíkala do obory, jen se jí peříčka čepířila. Dala kohoutkovi napít. A tak ho zachránila. Celé video si nyní přehraj znovu. Stlum si zvuk a přečti celý článek.